Dobrý den, pane profesore, já jsem u autosalonu a tu kromě je ten batoh hluchý a už takový muž, to nebo nebude zajímavý batoh. Vydržte, jo, my na to jsem ještě. Lidky už to mají. Jednou lidku už byste měli vidět, už se k vám blíží. A to z 1000 a to 158, prohlídky v Havířově, nějaký muž na horském kole ve světle modré bundě vytrhl oznamovateli batoh a ujíždí směr centrum. Kán 412 rozumí a jede. Kán 414 rozumí, jdeme taky. A to 1000, jaká 417 mám omezeného.